Čau lidi, dneska je to video, jelikož jsme dělali s Patrikem, nebo spíš Patrik teďko něco staví, dům a to, tak já vám jdu ukázat, vlastně je to taková soutěž s ním, kdo má hezčí barák, takže vám vysvětlím. Tuto je prostě normální barák, tuto je to, tuto je voda, nebo spíš ta, jak se tomu říká, vana. Tohle to je záchod, když toto má tlačítko, má být na to, aby prostě to, jsme spáchli ten záchod. Tady má být garáž, ale nešlo mi dostavit. Tuto je auto, je to takový hnusný auto. A ukážu vám teďko YouTube studio. Tady máme kamaráda, jmenuje se Jack, takže čau Jacku. Takže jdeme. Ježiši. Už mi tam nejde plést do toho. Tady máme prostě dole studio. Tady máme studio, tady máme počítač. A to je asi všechno, takže mějte se krásně a čus!